Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme docela speciální video, protože nesedím u Brawl Stars, ale dneska vám chci povědět něco o nové funkci, kterou YouTube přidal. A to je funkce členství, kterou už určitě znáte od ostatních youtuberů. Členství můžete rozdělit na jednu až na pět úrovní. Já tady mám úrovně tři, a to VIP, VIP Plus a Legenda. Chtěl jsem to udělat tak, aby to bylo dostupné úplně pro každýho a upřímně si myslím, že 45 korun měsíčně si můžete dovolit snad úplně všichni. VIP členové dostanou přístup k exkluzivním livestreamům ze hry Brawl Stars, ze hry Clash of Clans, z nějakých hororovek, z úplně čehokoliv, i kdyby to byl jenom kesací livestream, prostě párkrát do měsíce zapnu livestream a to pouze pro členy. Přístup k živým účetu dostanou taky jenom členové a to i na normálních streamech, pokud to teda půjde nastavit, myslím si, že to půjde. Samozřejmě ještě jsem v tomhle tom jakoby trošku novej a musím se ještě ve všech těch funkcích rozkoukat, ale pokud to tak bude fungovat, tak to tak nastavím. Protože prostě chci, aby se členové cítili výjimečně a aby dostávali to nejlepší, co můžou. Dostanou přístup k extra příspěvkům ve složce komunitě, budete tam moc vlastně vy členové hlasovat o nových videích, budeme se tam moc o něčem bavit, budeme tam moc diskutovat. Prostě se budou v komunitě objevovat příspěvky, které normální uživatelé YouTube neuvidí a uvidí to pouze členové, kteří mě chtějí podporovat. A v neposlední řadě taky dostanete věrnostní odznaky, které se budou zobrazovat u vašeho jména a tím vás odliší od všech ostatních, kteří na kanále budou. Odznaky jsem dost tematicky udělal podle Brawl Stars, protože se mi to hrozně líbilo ten nápad a myslím si, že to hlavně všichni pochopí. Funguje to jako na Twitchi, jako když dáte suba a samozřejmě maximálně mě všim tímhle s tím podpoříte a já budu hrozně rád a proto prostě se vám snažím nabízet tohle to všechno extra. Dostanete taky vlastní emotikony, který jsem si nechal udělat a jsem z nich úplně unešenej, hrozně se mi líbí a vy samozřejmě dostanete k ním přístup v chatu, můžete mi schválně napsat do komentáře, jak se vám líbí. To je teda výhoda VIP za 45 korun měsíčně. Potom je tady VIP Plus, který stojí 150 korun měsíčně, to už je o něco dražší, ale také tam jsou extra výhody. Výhody jsou tady tři a to docela podstatní. Dostanete přístup k extra videím ze zákulisí, jak natáčím videa, jak všechno probíhá. Ukážu vám tady studio, natočím vám studio tour a dostanete prostě přístup k videím ze zákulisí, případně k nějakým nepovedeným videím. Druhou výhodou je poděkování na konci každého videa. Určitě to znáte. Máte nějaký oblíbený youtubera, on má založený Patreon a tam jsou lidi, co ho podporují. A on dá vždycky na konec videa obrázek vyhrazený prostě těm lidem, co ho podporují, s jejich jménama, jako poděkování za to, že ho podporují. A to se mi prostě hrozně líbí. A je to prostě něco, čím vám můžu poděkovat za to, že mě podporujete. A třetí a poslední výhoda je spojení na sociálních sítích. Samozřejmě nedostanete moje telefonní číslo, nebudeme si každý večer půl hodinku volat, to ne. Ale přidám vás do Messenger skupiny, která bude vyhrazená pouze pro členy a tam si budeme moct psát úplně o čemkoliv chcete. A poslední legenda za 500 korun měsíčně, což je jako fakt strašně moc peněz, když si na tím prostě zamyslíte. Tak tohle jste udělaný tak, aby to nebylo pro každýho a je to prostě z těchto důvodů. Jsou tady totiž dvě výhody. Jedna z nich je speciální poděkování na konci každého videa. Vaše jméno bude výraznější než u VIP plus členů. Teď ta zásadní výhoda, kvůli který je prostě ta cena takhle nasazená, je hraní Brawl Stars se mnou. Funguje to tak, že kdykoliv, kdy mě uvidíte online ve hře a pošlete mi žádost o hraní se mnou, tak pokud zrovna nebudu něco točit nebo prostě to fakt nepůjde z nějakého důvodu, což bych vám napsal do chatu ve hře, tak si s váma mile rád zahraju. Ale ta cena je takhle nasazená schválně, protože vím, že si to nekoupí prostě 100 lidí, ale je prostě možný, že tohle členství budou mít zaplacený třeba 2-3 lidi a těm lidem se budu moc plně věnovat, což se mi zdá prostě úplně fajn udělaný, fajn nasazený. Rozhodně mi napište do komentářů, co si o tom myslíte. Jestli jste spokojený s výhodama, co vám nabízím, nebo s cenama jako takovýma. Samozřejmě vy, co si členství nepořídíte, ať už jde o nějaký finanční důvody nebo o nějaký prostě jiný osobní důvod, nebo vám to prostě mamka zatrhne, pro vás se vůbec nic nemění. Pořád pro vás bude vycházet Brawl Stars content. Pořád to bude všechno stejný. Členství je jenom prostě extra content, extra věci, které prostě běžný uživatel mít nebude. Pokud vás zajímá, jak se připojit a jak se stát členem, tak je to úplně jednoduchý. Nově se vedle odběr tlačítka objevilo tlačítko připojit se, čím se připojíte, zadáte tam nějakou tu platební metodu a vyberete si úroveň členství, jakou chcete, jaká se vám zamlouvá. To je ode mě z dnešního videa všechno. Samozřejmě cokoliv, co vás zajímá, co chcete se zeptat, co mi chcete vytknout, pište mi to dolů do komentářů, jestli to všechno budu číst. Chtěl bych vám hrozně moc poděkovat za zhlédnutí dnešního videa. Pokud se vám líbilo, rozhodně tam nezapomeňte vpálit like, můžete mi přihlásit odběr, anebo se můžete připojit ke členství, abyste získali exkluzivní obsah a věci navíc. A já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně. A čau.